Opravdu výjimečný koncert zažila Rychnovská jízdárna. Spolu se skupinou Oboroch zahrála Hradecká filharmonie. Byl to koncert u příležitosti 25. narozenin Oborohu. Jsem šťastný, že ta kapela je teď vlastně ve složení, kdy nejsou, řekl bych, žádné nebo minimální třecí plochy, jo. Že jsme se sešli jako skutečně jako skupinka muzikantů, která je schopná takové docela plynulé interakce, jo, že si rozumíme, myslím, ve všech směrech, jo. Nejen v těch hudebních, i v těch lidských. Zněly hlavně biblické žalmy, přesně tak, jak jsou fanoušci Oborohu zvyklí. Tentokrát však spolu s 50-hlavým orchestrem pod vedením šéfdirigenta Andrease Weisera. V několika posledních letech to byl už čtvrtý společný koncert. Jako těžké nacvičit, naštěstí to není. Pro muzikanty technicky to moc náročný není. To spíš jiný způsob hudební myšlení, což jako není náš denní chleb, ale jako samozřejmě pro profiky to není problém. A jako je to tak napsané, že orchestr to opravdu zvládne a ta komunikace s kapelou je dokonalá, tak funguje to krásně. Je to samozřejmě daleko zvukově bohatší. A vůbec to, že ty písničky můžou zaznít v takovým obrovským barevným spektru, tak to je pro mě to je zážitek. V roce 1988 stál u zrodu kapely kromě Slávka Klecandra ještě Roman Dostál. Zhruba dvouhodinový program v jízdárně sledovali na 300 lidí. Byl to opravdu nevšední a silný zážitek. Jako hosté navíc vystoupili zpěváci Rychnovské Karmíny Alty. Sešla se tak tři výjimečná hudební tělesa. Na Oboroch jsou kluci, staří kamarádi, se kterými jsme už něco prožili, takže já jejich muziku mám hrozně rád. Má ducha, je tam spousta krásných muzikantských nápadů a jsou to lidi, se kterými si můžete dlouho povídat a vždycky se dozvíte něco nového. Takže a v té hudbě se to potom odrazí. Když spolu souzníte jaksi duchovně, tak ta hudba potom funguje dohromady. Hudba Oborohu je hodně specifická. Folkrockové podání biblických žalmů se může i nemusí líbit. V každém případě je to hudba, o které je potřeba přemýšlet.